Jmenuji se Tomáš Dalický, je mi 20 let a studuji herectví v Praze. V seriálu TBH hraju postavu Toma. V mnoha ohledech mi není podobnej. Třeba v tom, že je to takový floutek, dá se říct děvkař, jeden z nejlepších hráčů školního týmu. Podle mě žádná postava není úplně špatná v tomhle seriálu. Každý má něco do sebe a i Tom tam má schovanýho něco dobrýho, i když se to na první pohled nezdá. A jenom na vás, jestli to najdete.